Nazdar nerdi, toto je možná jedno z nejkomplexnějších Star Wars videí, co jsem kdy dělal. Dneska se totiž pokusíme seřadit 10 nejmocnějších bytostí světa Star Wars. A ano, bytostí, nejenom obyčejných uživatelů síly. A tyto bytosti seřadíme podle jejich síly a jejich moci. Jelikož se často moc bytostí ve světě Star Wars liší tím, čeho jsou schopní a na jakém takzvaně písečku se pohybují, tak je to asi tak jednoduché, jako seřazovat 10 nejmocnějších bytostí světa Marvel nebo DC. Pro představu je to zhruba asi jako mít 30 pytlů mouky, které jsou zhruba stejně velké a bez pomocí váhy se snažíte zjistit, který je ten nejtěžší a který ten nejlehčí. Tento list se zakládá hlavně na Expanded Universe dnešních legendách, a postavy a schopnosti ze současného kánonu, které jsou v rozporu s legendami, neberu vůbec v potaz. Čili prakticky ignoruju v tomto seznamu všechny Disneyho filmy, protože je to jiný píseček a vůbec by se to nedalo srovnávat a pomíchávat a tak podobně, protože Luke Skywalker v legendách je úplně jiný než Luke Skywalker v kánonu a to samý třeba u Darth Sidiouse a jiných postav platí také. Takže pro to, aby to bylo méně matoucí, beru potaz jenom informace z legend a ignoruju to, co jsme dostali v kánonu. Než se do toho pustíme, tak potřebuju urovnat pár věcí, abyste nebyli zmatení z toho listu. Tak zaprvé je to list bytostí, takže třeba artefakty jako Dark Stuff, což pro představu je mocný sithský artefakt, který byl schopen vyhladit planety, teleportovat celé hvězdné systémy v čase, přemoci mysl a duší mocných uživatelů síly a mnoho dalšího, nebo artefakt Sunstar. Tento artefakt by poskytl uživateli bez síly absolutní ovládání vesmíru, obsahoval téměř neomezenou sílu, byl všemocný a byl schopen zničit planetu, ovlivnit celou galaxii a ukončit vše, co je dobré. Tak takovéto artefakty vůbec jako nějak nebereme v potaz. Artefakt Sunstar, který jsem před chvílí popisoval, dokázala skrotit bývalá čarodějka nočních sester Karal, která by se díky tomu mohla i umístit na tento list. Ale jelikož se jedná jenom o artefakt, který ona porazila, a artefakty jsou většinou silní jenom díky svým uživatelům, tak to neberu moc v potaz. Dále tu máme třeba démona Wudzeka, jehož největší sílu jsme ale viděli v dílech, které nespadaly pod oficiální licenci Lucasfilmu a tak jsou diskvalifikováni. Dále je tu spousta jiných entit, u kterých se těžko určuje jejich síla a tak nějak jsou diskvalifikováni už jenom proto, že přesně nevíme, co umí. I přesto, že víme, že jsou to relativně mocné entity. Zároveň postavy jako Yun Yuzan, jejichž existence je diskutabilní, se zde taky neobjeví. Pokud se divíte, proč tu není třeba Anakin Skywalker neboli Darth Vader v tomto seznamu, i přestože je považován za vyvoleného, čili nejmocnějšího uživatele síly všech dob, tak je to z těch důvodů, že jsme ho opravdu neviděli nikdy udělat nic tak šíleně mocného, co dokázali jiní na tomto seznamu. No, teď když jsme si ujasnili pár tady těch nesrovnalostí, které přichází s každým takovýmto seznamem, pojďme se teda pustit do tohohle z toho listu, který jsem pro vás sestavil, jak nejlépe jsem dokázal. Číslo 10. Císař Vitiate byl uveden jako nejmocnější sithský pán během Velké galaktické války a po ní. Tím se řadí na city jako je Exar Kun, Darth Malgus, Naga Shadow, Ludo Kresh, Darth Nihilus a Darth Traya. Později po několika zjevných úmrtích se vrátil jako vládce nové říše v podobě Valkoriona. Byl považován za stělesnění temné strany síly. V oslabeném stavu způsobil zemětřesení a kolaps celého chrámu. Dost snadno si pohrával s Darth Revanem v plné moci a dokázal třeba ničit celé flotily pomocí silové bouře. Mistrně ovládal přenesení esence, díky čemuž dokázal podvést smrt a taky s dalšími mocnými uživateli síly dokázal jednoduše vymést. Čili se jednalo o opravdu silného uživatele síly. Každopádně je tu ještě jeden cit, který je mocnější. Číslo 9. Darth Sidious. Jak jistě víte, už kdysi jsem dělal video, kdo je nejmocnější Sith, kde jsem došel k závěru, že znovuzrozený Darth Sidious z legend je nejmocnější Sith. I o něco silnější než Vitiate, kterého většina lidí považuje za toho nejmocnějšího. Samozřejmě schopnosti jsme viděli u Palpatina ve filmech jsou působivé, ale nemusíme je vůbec brát v potaz, protože oproti té úrovni moci, jaké se bavíme, jsou nicotné. Rozebereme si jen ty nejpůsobivější věci, které Sidious uměl.
Sidious dokázal manipulovat a ovlivňovat tisíce lidí během dob republiky. Dokázal dokonce i zazřít mysl všem 10 000 Jediům, že nepoznali jeho moc v temné straně síly a Jediové to nevycítili, i když s nimi mluvili v jedné místnosti. A to zde byli i Jediové jako velmistr Yoda. Sidious byl mistrem Force Speed, rychlosti síly. Ten chlap se mohl doslova pohybovat tak rychle pomocí síly, že vaše oči nebudou schopny držet krok z jeho pohyby. Mohli byste být 20 metrů od něj a mít ve svém střevě světelný meč, než by váš mozek mohl stihnout zareagovat, co se to právě stalo. Darth Sidious měl také sílu Force Flight, díky které byl schopen se vznášet nad zemí, tam kde byla normálně gravitace. Dále měl jako schopnost obklopit se miniaturní bouří zlovolné energie síly, která zpomalila pohyby nepřátel a mučila všechny, kdo se v ní chytili. Jeho blesky byly schopné zničit i menší armády a hned je proměnit v prach. Palpatine dokázal zničit celé planety a flotily svou bouří síly, Force Storm Plus. Mohl to udělat klidně jenom máchnutím ruky, okamžitě a napříč galaxií. Dokonce dokázal využít své schopnosti bouřkové síly k teleportu skrze vesmír. Byl také schopen ovládat mysl celé planetě a krmit se na ní. Dále dokázal pomocí svého hněvu a své vůle vytrhnout vesmírno-časové kontinuum a vytvořit hyperprostorovou červí díru. A to už je něco. Samozřejmě dokázal převést esenci ze svého těla a žít i bez fyzické schránky po nějakou dobu. V jednom z takových momentů byl zhruba mocný jako jedna z dalších bytostí na tomto seznamu. Mngal Mngal. Ale to byl dost omezený power level a tak to neberu příliš v potaz. Číslo 8. Luke Skywalker. Luke v legendách je prostě nesmyslně mocný a tak nesmí chybět na tomto seznamu. Byl mistrem v každém smyslu slova, měl úplné pochopení síly a dokonce měl nějaký kontakt s temnou stranou, nad kterou měl ale kontrolu. Prakticky zdědil plný potenciál síly, kterého mohl dosáhnout jeho otec, který byl vyvoleným. Dokázal pomocí telekinéze prakticky zmrazit čas v určité oblasti, kdy zastavil i padající předměty a pohyb vody. Příležitostně zničil pevnost o velikosti hory. Poté ji znovu postavil, znovu rozdrtil a všechny její části rozptýlil po mořích. Používal telepatii ke čtení mysli celé jedné solární soustavy. Celkově během svých dobrodružství po bitvě o Endor udělal tolik šíleností, že nemáme ani čas vše vyjmenovávat. Ale dokázal třeba, když vezmeme ty největší extrémy, dosáhnout stavu Oneness, což je prakticky ultimátní splynutí se silou, kdy se stane nezastavitelnou energií, což pro představu pro ty, co třeba znají anime, je něco jako Super Saiyan level u Goku, nebo když Naruto dosáhl své maximální síly z Biju a tak podobně. Také se Lukovi podařilo telekineticky udržet černou díru a současně do ní vrhat věci. Asi vám nemusím nějak víc vysvětlovat a demonstrovat jeho sílu. Prakticky se dostal na úroveň prastarých Sithů a Jediů, kteří měli statusy polobohů. Číslo 7. Mngal Mngal. Vnímající černý sliz, který existoval jen pro pohlcení světu a mučení jeho obětí. Byl schopen zničit veškerý život na planetě a převzít tělo organismu v neznámých regionech jako Mngal Mngal. Dokázal to tím, že cestoval ničími otvory nebo pory a konzumoval jejich vnitřnosti. Mngal Mngal mohl být přítomen na nesčetných planetách najednou a mohl se měnit do různých podob. Tato bytost žila od doby nebeských celestiálních bytostí. Byl svědkem vzestupu a pádu každé galaktické civilizace. Tvor, který je zdánlivě vševědoucí a má necenzurované znalosti o tajných politických zápletkách i budoucích událostech. Je to téměř nezabitelná bytost s potenciálem být hrozbou na galaktické úrovni. Číslo 6. The World Razor. Byl to subjekt, který v době studené války pobýval v jádru vězeňského světa Belsavis. Spisy u jeho vězení tvrdí, že je to pohlcovač planet. Dále tyto spisy nazývají tuto entitu ničitelem světů a pojídačem hvězd. Podle záhadných varování Rakaty byl World Razor nejstarším vězněm Belsavis. A toto vězení bylo vytvořeno, aby právě jeho zadrželo a až později se tam dávali jiní mocní vězni. Bylo to proto, že tato strašná síla měla hlad, která pohltila tisíc světů. Tato síla měla potenciál na to pohltit klidně i celé galaxie. Číslo 5. Syn a dcera Mortisu.
doslovné stělesnění světlé a temné strany síly. Stejně jako otec jsou jejich síly daleko nad rámec všeho, čeho může smrtelný uživatel síly dosáhnout. Mají absolutní vládu nad silou, protože sami velí nejen svým příslušným stranám síly, ale existují se svými stranami ve stálém stavu jednoty, takzvané oneness. Společně se konzistentně ukázali být silnější než Abelot tím, že ji během svého života zadržovali v jejím vězení a jí se nikdy nepodařilo za jejich života uniknout. Číslo 4. Abelot. Tady začíná být řazení v tomto seznamu trochu víc ošemetné než předtím, ale nejdříve si řekneme, co je Abelot zač. Jednalo se o služebnou entit, které známe jako dceru, syna a otce. Ze strachu, že zemře stářím a přijde o tyto entity, o které se stará, se napila z fontány moci a vykoupala se v pramenu znalostí, což bylo zapovězené. Následně zešílela a nakonec byla uvězněna otcem ve vězení, kde ji udržoval syn a dcera, čímž víme, že ji otec dokázal porazit a uvěznit a děti dohromady zase měly dost síly na to ji tam udržet. Každopádně každého zvlášť by dokázala porazit. Potom, co tyto entity zemřely, Abelot se dostala ven a pravděpodobně získala větší moc, než kdykoliv předtím. Není zde 100% jasné, zda byla v tu nejsilnější dobu mocnější jako otec v jeho největším primu, kdy on byl nejsilnější, protože otec taky časem chřádl a byl slabší a slabší, dokud nezemřel. Je to hodně diskutabilní a tak třetí a čtvrté místo berte jako zaměnitelné. Každopádně pro představu byla síla Abelot 17x větší než síla Luka z legend. Číslo 3. Otec. Někteří lidé popsali, že je všemocný. O otci jedních se říkalo mnoho. Že se jedná o samotné stělesnění živé síly nebo dokonce jejího tvůrce. Víme, že se o něm bez pochyby říká, že je nejmocnějším uživatelem síly v galaktické historii. Jako strážce rovnováhy se pohybuje nad kombinovanou silou syna i dcery z Mortisu. Konvenční útoky mu nemohou ublížit, protože může být zabit pouze mečem Mortisu. Číslo 2. Bedlam Spirits. Bedlámští duchové, také česky se dá říct. Tito ubermocní bojovníci za realitu prohlašovali, že jsou dvakrát zodpovědní za vytvoření a vynalezení samotných konceptů hmoty a času. Projevili schopnosti snadno, velmi snadno manipulovat a ničit hmotu i čas. Mezi tyto nesmrtelné duchy patří Tylotny, Splendid Up, Horlis Horlis a Cold Danda Sine. Nemají jinou vnímatelnou slabost než své dětské a naivní myšlení. Smrtelné bytosti nejsou nic jiného než hračky, se kterými si mohou tyto entity hrát. Avšak je důležité zmínit, že oni sami sice tvrdí, že vynalezli koncepty hmoty a času, ale tohle bylo následně vyvráceno jinými informacemi. Nic to nemění na tom, že hmotou i časem dokážou více než snadno manipulovat a dokážou prakticky cokoliv. Čestné zmínky jsou Varu, u kterého se nedá moc určit úroveň moci. To samé platí pro kněží Wills a nakonec tu máme plný potenciál Anakina Skywalkera, který ale nebyl nikdy naplněn, ale mohli jsme u Luka vidět, že kdyby byl naplněn, mohl být prakticky ještě mocnější. První místo si obsazují Wills, respektive Shaman of the Wills. Wills by měly být koncept, ze kterého je utvořený celý Star Wars svět a vlastně jsou příběhy Star Wars psané do kroniky Willů. Mělo by se jednat o organismus, který určuje jak kdo je mocný a celý chod vesmíru. Jednu dobu byly Wills považovány za stělesnění autorů, něco jako u Marvelu One Above All. Avšak nic přesně nevíme o těchto stvořeních, a tak jsem zvolil aspoň entitního zástupce šamana Wills, který společně s kněžími Wills je považován spíš za učitele, víc než tvořitele či ničitele. Co víme s jistotou, že jsou úzce spjatí s podstatou hvězdných válek a mistrně dokážou promítat komukoliv bez jakékoliv obtíže všelijaké iluze, což jsme mohli vidět třeba u toho, kdy se s nimi setkal Yoda. Jelikož se jedná o podstatu Star Wars světa, která nemá podle všeho žádnou slabinu a neměla by mít prakticky omezení a řídí celý Star Wars svět, tak to musí být logicky na prvním místě, i když jejich power level se nedá nijak extrémně určit podle toho, co jsme viděli. Možná, že se o Wills někdy dozvíme něco více. A to by bylo teda všechno pro dnešní video. Dejte mi vědět nějaké poznámky, je dost možné, že tenhle ten seznam není úplně nejlíp seřazené a můžou to být menší nesrovnalosti, protože tahle tématika je opravdu
opravdu komplexní a složitá. Případně mi dejte vědět váš top 10 nejmocnějších postav a podle čeho si myslíte, že tam spadají právě tyto postavy. Nebo mi dejte vědět, jakou postavu se mohl vynechat a z jakého důvodu si myslíte, že by se měla umístit do tohoto top 10 a kam. Budu moc rád za like, sdílení a takový ty další věci, když se kouknete do popisku a tak podobně na Discord server a Instagram. Úplně nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují kanál a díky nim se těmto videím můžu věnovat více. Mějte se a vidíme se zase někdy příště. Zdarec.